Jsi-li mladší 15 let, pořádně si toto přečti a uvědom o tom své rodiče. Děkuji. Takže hoj, já si tam u dalšího dílu ze hry Farm Simulator 2019 z mapy Breistenhof. Ano, a toto je díl číslo 62, pokud se nepletu, a pracoval jsem hodně za kamerou. Já se omlouvám, že už tady hnedka skáču do práce, ale potřebuji toho dneska hodně stihnout, takže jsem si tady už předpřipravil jednu obrať, teďka jdu druhou. Tohle pole, vlastně v minulém díle jste viděli, jak jsem ho hnojil, takže já jsem ho zasel řetkví a tu řetkev se nechal vyrůst a pak jsem to ještě jakoby skultivoval nebo podryl. Podryval jsem to, takže jsem to podryl. Takže to mám připravený na setí a dnešní díl bude velký setí, protože budu sejt tady s tímhle, co vidíte právě. A tady se objedu ještě druhou obrať a pak se vrhnu na setí s druhým traktorem na druhém poli, nebo na zbylých dvou polích. Jo, takže to dneska bude docela jako nabitý. Tak, tady dělám teprve druhou úvrať, takže oni asi dvě budou stačit, jo, protože to není zas tak velký stroj, aby potřeboval tři. No a potom, až to pustím na pomocníka, tak budu, tady se u kukuřici, že jo, můžete vidět. A budu chtít určitě slámu, takhle jsem to chtěl říct. Takže si na zbylým, mám potom ještě zbývají dvě pole, že jo, neosety. A na nich budu potřebovat asi aspoň minimálně jednu obilninu, abych zase doplnil sklad se slámou, jo, takže nějakou obilninu, to kouknu do skladu, čeho mám nejmíň, anebo co by vycházelo nejlíp cenově. A potom ještě to poslední třetí pole bych zasel něčím, co by se mně líbilo. Jo, takže tak. No, co jsem chtěl ještě říct, je to, že až bude tady z tohohle hotová siláž, tak se těšte, protože budu chtít rozjet určitě tady ovce a koně, jelikož aby to tady neleželo jen tak ladem, že jo, tak ať je to využitý. Ať tam prostě jsou nějaký zvířata a mě mi úplně asi jedno co. Asi bych byl spíš pro ty ovce, protože s koněma je to takový zase nadlouho, že jo. A hlavně, až budou prachy, tak bych chtěl trošku rozjet i nějakou lesní techniku. Protože jsem ji ještě neskoušel snad v 19. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že jsem to sliboval v The Old Streams Farm na té mapě se starýma strojema, ale tam to nebylo ono, no. Tam prostě ty starý stroje jsou takový naprd na to a dělat to ručně, to se mě taky nechce. Čili tady mám obrovskou výhodu, jak mám velký nový stroj, takže si můžu půjčit i harvestor nebo něco, nebo vyvážečku. Vyvážečku, tak. Takže by to mohlo jít líp, no. Tak doufám, že to bude pravdou. Ale to je ještě docela, no, ne daleko, ale je to ještě čas na to, protože říkám, až se rozjede begáčko, až budou prachy z begáčka, bude i digestát na hnojení, až to pojede ve velkým všechno. Tady tohle pole by snad mělo stačit na nějakou chvíli na uživení toho begáčka, snad mám pravdu, no. Tak jo, dvě obrati jsou hotové, já jenom dojedu tady na konec, protože by tady byl zub pak a to nechci. Takže to tady tak nějak srovnám. A půjdu se přesunout do Kláska, no. Tady Fendík teda s tím trošku bojuje, jede pomaličky, ale jede, jo, takže nesmí zůstat nevyužitej, musí valit taky. Takže jo, já to tady takhle zvednu. Bum. A přesunu se tamhle doprava, no, k té delší straně. Nebo rovnější straně, tak. Takže přesně semka dolů, ať jezdí tady ty rovinky prvně a pak když tam něco zbyde, něco nechá, tak to si udělám sám. Tak, nechám tam trošku rezervu a zapnu ho. Jo, super, takže jdeme do klase. Jednou stroj obrovský oproti tomu fendíku malýmu, ale nevadí.
Kdo si mě tam co si psal, ať si koupím semka Lexio na tu 8900. Jako já bych s tím asi problém neměl, ale koukni se na ty velikosti polí, jo. To jsou fakt políčka, jako i na toho Fenda, co mám teďka, je to docela malý, jo, ty pole. A na to, že tady lítat pak s tím 12 metrovou lištou s Lexionem, to jako asi ne. Vím, že bys ho chtěl vidět, určitě, ale jako... No, bohužel, protože tady bych ho fakt jako, jednak bych ho neměl kde parkovat, protože to je strašná obluda. A druhá, prostě by to bylo strašný, bych přijel dvakrát tam a zpátky a pole by bylo pryč, jo. Ano, někoho by to asi bavilo, že by mi viděli hezky Lexiona, ale to pak ta práce stojí za prd. Tak, takže to doplním taky. A místo řetkve si tam dám, co si tam dám? 60 tisíc, 50 tisíc, 32, takže oves. Jednoznačně oves, toho je nejmí a je i za nejlepší cenu. Takže si dáme oves. Co to tam bylo? Vermehrungras, co to je? Je to tady? Je to tady, co to je? Prodává se to, to je jako Vermehrungras, to je nějaká tráva nebo co? Čekej, kde jsou tady? To musí být tady, Vermehrungras, co to je? To bude nějaký, to bude nějaký jako ten, ne? No, já si to tady takhle musím, až budu editovat video, tak si to musím tady přeložit, přepsat, takže já si to takhle nechám chvilku stabilní, ať to pak vidím. A to bude nějaký jetel, ne? Nebo něco si myslím. To bych mohl vyzkoušet až potom tady na V6, protože to je louka. Tu pak jako až ji sklidím, taky překultivovat a zavalit to tam, uvidím, jestli by to bylo. Ale jako, jestli to je nějaký jako tráva special, která má třeba větší výnos než obyčejná. Mohlo by to být zajímavý, to bych si mohl vyzkoušet. Ale teďka chci oves a valím na asi na to větší pole, že jo, na tu osmičku. Jo jo jo, to bude lepší určitě. Tak jo. No. Takže rozložím. A jedem. Tady tohle z toho, očkej, vlastně ten z toho pole nebylo pohnojený dvakrát, že jo, tohle bylo pohnojený jenom jednou, no jasně, světlý. Tady teda trošku vápna chybí, ale to nevadí, takže tohle z toho pole pak musím ještě postříkat něčím. OK, zapnu, dát to dolů a valíme. Tak zapnu tempomat a jedem. Jo, super. Přemýšlím, jestli jet z tohohle pohledu nebo z tohohle. Asi bych mohl chvilku z tohohle. To jedu s tím docela rychle, bych si asi to mohl trošku zpomalit na těch 15. Ať tady úplně neletím. Tak, jo. No. Tady na tohle si dám ale, počkej, tímhle vnější pohled, ať to tady trefím. Víš, ono to... Asi úplně jedno, jak se... Jo. Když tam bude malý pízdík, to nevadí. Takže jo, takže tady si zaseju oves a uvidím, kolik to z toho bude. Ale mě jde spíš o tu slámu, protože ta je důležitější teďkom. Tak jo. Nebo jako ne, že bych ji neměl, ale je dobrý mít, protože si budu rozjíždět nějaký koně tam nebo něco, tak ty budou chtít, že jo, taky podestýlku. Nebo počkej, oni to nemají na podestýlku, oni to mají na krmení, že jo. Koně, takže na krmení a ovce ty chcou jenom trávu a vodu, ty jsou nenáročný, což je super. Takže to není problém. A pak tady jsou ještě prasata, že jo, a že chtěl bych časem prostě postupně rozjet všechen chov zvířat, všechen dobytek. No dobytek už mám, ale jakože všechen chov. Jakože brasata, koně a ovce a slepice, jako ty asi ne, protože s těma vajíčkama je fakt jako sraní docela, bych řekl, takže ne. A jinak vím, že se na ty plata vajec dá koupit taková ta klec.
je na to mod, že se to stakuje do klece, ale to je prostě takový, nevím, mě to přišlo takový strašný sraní s tím. To už prostě i ta vlna je jednodušší na odvážení nebo jako uklízení. Tak jo. Tady si hodím asi 3 obratě, protože to je docela velký stroj. Takže to bude chtít trošku místa. Tady na těch rovinkách klidně můžu zrychlit. To tady zase netrvá věčnost. No. Tak. Ale určitě nestihnu to druhý pole, co mám po pravé straně, protože to tady bude trvat docela dlouho. Leda, že by tam pracovník si mákl a než bych dodělával tohle pole, takže by tam to už bylo hotové a mohl jsem přemístit sečku s tím semka vedle, no, ale musel bych tam set něco, co ta sečka podporuje. Takže boby, kukuřice, řepa a nevím co ještě, prostě takový ty cenější, ne cenější, ale takový ty plodiny, které jsou prostě ne, takový ty typický, klasický, že jo. Jako je oves, ječmen a tak dál. Již oves je vcelku novej teďka, ale tak. Snad víte, jak jsem to myslel. Tak se to trošku rozparádíme na té rovince. A valíme. Tak, na tom volantu se mi blbě odhaduje šířka, jak moc si seju plnou šířkou nebo někde jakoby přesahuju doprava, jakoby do zasetýho už. A nebo dělám pizdy, takže já si tady furt kličkuju, takže to se omlouvám, ale tak, hej. Zase jezdím na volantu, takže je to taková kompenzace. Byť je pravda, že na volantu by se to mělo teoreticky hrát líp, že jo, nebo jako z tohle pohledu určitě. Ale zvenku moc ne. Tak. No, třetí ouvrať. Ale jo, asi udělám, protože je to potřeba. No. Schválně, jestli mi to teďka vyjde, když tady dám plnej pravej, tak asi vyjedu teda mimo pole, ale nevyjedu, ale udělám takovou krásnou otočku, sice bych to měl asi zvednout, ale a když tak tamhle dole to zvednu. Tak. Zvedám. Já mám přepnu to na traktor, takže zvednu kulový leda. Jasný, chápu. Dobrý no. Tak, teď mám přepnu to hezky na sečku, dobrý. Já teď už to asi více potřeba nebudu. Čili. Teďkom bych asi zapl pomocníka i tady a šel bych zkontrolovat toho fendíka, jak tam bojuje. Teďkom jsme strávili tady v klasu docela pár dílů už po sobě, ne? Tak 2-3, myslím, nevím. Když jsem si jistý, se to docela teďka plete s Českým údolím z sérií. I když jako vím, že tam jsem Zetoru, jo, ale prostě se mi to míchá dohromady, takže nevím, kde jsem strávil nebo co jsem v jaký sérii dělal, protože když to točím po sobě, tak se mi to úplně zamotá. Jo, zapínám tady pomocníka. Tady seš ty na tom jak? Ty seš tady na tom docela dobře. Čili ještě asi pomoc nepotřebuješ, co? Já počkej, to musím hodit takhle. No, ten už má půlku zhruba. Sorry kemo, rozjice. Tady tohle je to pohnojený, že jo, dvakrát už. Nebo proč to je jako, nebo nepohnojený? Neblbost, to by nebylo takhle tmavý, nevím. Každopádně ta textura vypadá moc hezky, tyhle se to fakt líbí, ta textura. Když se na ní kouknete jako takhle zblízka,
tak je fakt hezká. Jako, tohle z toho je docela hnusný, to se mi popravdě moc nelíbí. Ale tohle, tohle je mazec. Tak jo, jdu zpátky asi do kláse, protože ten tam práci má, mě se úplně nechce jezdit s tou sečkou, tamtou, protože ji nemám rád prostě. Tak, vypnout, zapnout. Pomocníka zapnout sečku, že jo, logicky. A jdu zpátky semka. Tak, tady to nebudu jezdit tam a zpátky jako pomocník, ale vezmu si to vždycky. Já bych se teoreticky mohl jezdit od kraje, jakože vždycky přijet až semka, co? Sice toho asi dost projedu, ale nebude to zas tak strašný, si myslím. Tak jo, zkusím to takhle chvilku jezdit. Dám si vnitřní pohled. Ať je to trošku víc jako simulátor. A jdem. Tak jo, dovolte mi, já se napiju jenom. No. Sice to setí takhle asi je blbost, že bych si strašně rozjezdil už to zasetý takhle po těch přejezdech. Ale to, hodně se to tak dělá, viděl jsem hodně lidí, co takhle dělá, tak nevím, už to prostě mám takhle zažitý. Ale myslím, že i někdo z vás mi psal vždycky jednou, že takhle se to dělá i v reále, ne? Ale nejsem si jistý, no, nechci kecat. Takže uvidíme, no. Tak. Vednout. Tak. Adam. No, jinak bych vás chtěl upozornit, nebo chtěl bych se omluvit taky asi, že teďka bude asi menší hustota videí během tak nějak toho konce ledna. Takže se omlouvám, ale zase v únoru bych se měl zase vrátit, nebo minimálně od půlky února dál bych se měl zase vrátit do zajetých kolejí, nebo jakoby do zase klasická aktivita stejná, že jo. Četnost vydávání videí by se měla zase vrátit, takže teďka jim teď ty 2-3 týdny se prosím spokojte, nebo budete se muset spokojit s tak jedním, maximálně dvěma videama na týden, ale fakt asi spíš tím jedním. Takže se za to omlouvám, no. Škoda, že to není, škoda, jakoby, takhle. Jo, když si vzpomenu v létě, co jsem potom, když jsem mi přišla ta nová grafika, ta 2070, tak tam jsem vydával snad dvě videa týdně, ne, hovno, víc. Jakoby, jedno, ne, počkej, jak to bylo. Jedno za dva dny, ne, takže jakoby tři videa týdně. Myslím, jo, tam asi 14 dnů se mi to fakt takhle dařilo, to fakt, jako, 14 dnů z roka to není moc, jo, ale docela, jako, si myslím, že to bylo docela dobrý. Takže to bylo super, to se mi líbilo, no a uvidíme, jak to budu zvládat letos, jo, letos jsem vydal, nebo takhle, za 2019 to bylo 114 videí, tak uvidím, kolik to bude za rok 2020, no. Jako určitě by se dalo dělat i víc. Samozřejmě, když to bude 115 za 2020, tak to bude taky úspěch, že jo? Protože zlepšení tam je. A udržet se starého standardu nebo jakoby starý hodnoty z roku předtím je taky velký úspěch, si myslím. Ale uvidíme. Nechci předhánět, nechci předbíhat. Uvidím, co se bude dít, jo. Taky letos vlastně na podzim vychází 2021 farmingy, o kterých se teda mimochodem ještě asi nic neví, nebo nekoukal jsem, jestli už je třeba trailer nebo tak něco, ale to asi spíš ne. Protože to je ještě fakt jako brzo, takže to určitě nebude.
Ale tak, počkáme si. No, doufám, že se mi podaří je mít zase v den vydání. Ne. Ne, počkej, letos, nebo jako letos, říkám hud letos. 2019 jsem měl, myslím, den vydání, nebo chvilku po. Myslím, že chvilku po, ale nejsem si jistý. Tak by bylo super, kdyby se mi 21 dostal do rukou v den vydání, abych, a, nebo takhle, on, asi by to problém nebyl, ale abych taky stihl něco natočit, víte co. Jo, to je trošku problém. No, uvidíme. Tak. 2019 měli takovou tu kazetu, že jo, ten, nebo jakoby krabici byla taková tak, jak kdyby kazeta, vypadalo to. Taková ta větší, tak uvidíme, s čím přijde letos, no. A dokonce jsem dostal vlastně k 19. steelbook, který jsem za celou dobu nepoužil nijak. Leží tady v polisce, zaprášený, ale jako nikdy jsem si ho nijak nevystavil nebo tak. Ale je hezký ho mít, že jo, no. Tak uvidíme. Uvidíme. A čepici jsem vlastně dostal, jo, tu farmingovou čepici za předobjednávku. To bylo super. To bylo super. A ještě jsem dostal něco, ne, myslím, že ne. Jo, nějaký ty Mahindry, ne, takový ty čtyřkolky, malý ty buginy, nebo co. To bylo taky dobrý vtípek. Nikoho jsem, jako viděl jsem pár lidí, co s tím hráli, ale jako já jsem s tím osobně, jsem to zkoušel, ale jako pěkný mrgel, jako, takže jsem to asi smazal hnedka po asi měsíci. Tak jo, máme zase tohle pole. Šlo to docela dobře. O 6 metrů je 6 metrů. Přemýšlím, jestli to mám skládat, asi ne, tady pomaličky opatrně projedu. Neorvat toho žádný plot nebo něco. Tak a na tohle pole se ještě musím rozhodnout, co tam dám, protože to není úplně jednoduchý. Dovejdu se tady mezi ty dva plotky. No, to se uvidí. No, asi jsem to tam trošku odřel vpravo, vlevo teda, ale pohodě, jedu. Tak jo. Jsem tady. Ale tohle já už si nechám asi za kamerou, protože už se nám blíží konec videa a já ještě chci zkontrolovat ten druhý traktor, ale kouknu se prvně. Pardon. Co bych tam mohl zaset? $12,000, toho fakt mám málo, tyjo. No, něco z těch tří, ale co? Samozřejmě nejlíp se mi vychází boby, že jo, a těch bude asi málo. A slunečníci na to nemám asi lištu a teď jako kdybych kupoval, tak to by bylo docela, to by bylo docela špatný. Takže já bych tam hodil asi boby, protože těch mám fakt jako málo. A bobu není nikdy dost, jo. Takže tam hodím boby. A jsem přejel. Tady jsou ví boby. A uvidíme. Tak jo. Ještě skočím honem semka, ten tady seje a jede dobře. To je v pohodě. Takže já bych to asi pro tohle video viděl jako hotovo, tento tady doseje. Mně se fakt nechce zjít tu lesečku, ten staje na prd. Protože víte co, já bych ji nejradši vyměnil, ale momentálně na to nemám prachy, jo. Já mám, když se kouknu, sázečky, tak já mám koupený tohle tempo, jo. Tady tenhle ty dvě věci. A to je fakt jako na prd, mít dva zásobníky a prostě blech. Já tady mám totiž v modech přesně tohle, tempo F8, či tohle taky tempo, tohle V8, tohle F8, to je taková ta ze 17, tak ta klasická 6-metrová, která se vlastně rozloží tady tyhle ty bodky vždycky šupsem 2 a šupsem 2 a máte 6-metrovou sečku taženou. Zásobník má na sobě, plus v bodkách teda, jo. Takže já bych to nejradši vyměnil za tohle, že to je zase 60 000 a tolik peněz nedostanu ani z tohohle, že jo, protože to je 38 pořizovací cena. Ano, je to polovička, je to levnější, ale ta práce s tímhle je fakt jako na prd, jo, takže já nevím prostě, no.
Ale tak, někdy v příště, až bude rozjetý begáčko, tak to snad půjde. Takže vám děkuji za shlednutí, pokud ještě máte, můžete dát odběr, pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Kouknete se do popisku videa, tam odkaz na Facebookovou stránku, tam můžete dát like a můžete, a budete na něco obraze o tom, co kdy jak vydávám. Plus mi tam můžete psát zprávy, otázky a tak. Nezapomeňte zčeknout taky moji e-mailovou adresu pro business. Je to nabídka, je to ohledně spoluprací, takže kdybyste měli nějakou nabídku spolupráce, tak se tam můžete ozvat. A jinak to asi všechno, v příštím díle absolutně nevím co, asi čekat prostě. Mám vyrostlou trávu, že bychom se koukli na trávu. Se portnu ke kravám, jak jsou na tom krávy vůbec, bych mohl taky u nich poklidit, co jestli tady bude bordel. Jo, něco tady je, tak se uvidím, tak to uvidíme. A tráva je vyrostlá, takže v příštím díle bych se asi vrhl na kosení trávy, protože co jiného tady můžu dělat, že jo? Nebo mi to taky napište do komentáře, co bych v současném stavu mohl dělat, zhruba tak víte, co tady mám rozpracovaný nebo ne, ale nebo ještě, ale mám, počkej, mám slámy dost. Sena nemám, no takže to je jasný, budem dělat seno. já jsem se, že mám hodně slámy, teda že mám málo slámy, mám docela dost. Teď já jsem ji nějakou prodával, že jo, minulým díle, jsem blbej. Nevadí, takže budem dělat seno, takže už nemusíte nic psát, ale jako návrhy psát můžete. Každopádně já si ještě tak poznamenám do dalších dílů. Takže jo, to je asi všechno a u příštího dílu zatím čus.